Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na video recenzi kávovaru, a ne tak leda jakého kávovaru. Můžete se těšit na Rocket Espresso Apartamento, tak pojďme na to. Rocket Espresso je tradiční italský výrobce kávovaru a Apartamento se jim hodně podařilo. Už když ho na první pohledu vidíte, krásný design, můžete si vybírat z černé varianty, z bílé varianty, anebo taky z měděné. Co se mně hodně líbí, tak na to, jak je robustní, má 20 kg, tak působí hodně kompaktně a vejde se vám krásně na kuchyňskou linku. Jeho obrovskou předností je to, že můžete připravovat espresso a zároveň zpeňovat mléko. Nicméně není to klasický dvouokruhový kávovar, takže tady chybí technologie PIT. Je to tady trošičku jiný systém pomocí výměníku. Tím pádem máte poměrně vysokou teplotu, což při přípravě takového tradiční italského espressa při tmavějším pražení vám nemusí vadit, ale pokud používáte modernější trend, světlejší arabiky, tak vyšší teplota je bude spalovat. Rocket Espresso Apartamento má boiler. A boilerové kávovary se většinou nahřívají díl než termobil. Tady počítejte zhruba s 10 minutami, než si budete moct připravit espresso a zároveň zpenit mléko. Co hodně oceníte, tak je super silná tryska, skoro jako na profesionálním kávovaru. Fakt se s ní spěňuje úplně luxusně. Samozřejmostí je klasická E61 hlava a co se mně moc líbí, tak v balení najdete páku na jednu dávku i na dvě dávky a zároveň kvalitní pěchovadlo. S tím si Italové velmi pohráli. Tím, že jde o domácí kávovar, tak je řešený pomocí vibračního čerpadla. To znamená, že dává malinko vyšší tlak, než je správný na 9 barů. No a zároveň ho nemůžete připojit na řád ani na odpad, musíte dolívat vodu do nádržky. S čím budete možná trošku bojovat, tak je právě ta nádržka. Ona je totiž zabudovaná, takže pokud máte horní poličky na kuchyňské lince, tak si budete muset najít nádobu, která vám bude pasovat do toho, abyste mohli do nádržky nalít vodu. Další věc, která vás možná trošku nepotěší, tak je řešení odpadní nádržky. Ona je totiž na magnet, no a ten není úplně silný, takže pokud budete otírat přebytečnou vodu, tak se vám lehce může stát, že nádržka vám sjede. Takže mé hodnocení na závěr. Pokud preferujete italský styl pražení a zároveň milujete hodně cappuccina, tak pak Rocket Espresso Apartamento bude pro vás skvělou volbou a zároveň to bude luxusní designový prvek ve vaší kuchyni.